Minule jsme se podívali do přírody, na vodu i k táboráku. Dneska neopustíme město. Mně osobně to teda vyhovuje mnohem víc. Tak pojď. Mně osobně tady chybí ta vůně buštů. Hele, stánek s klobásama. Dnes vám ukážeme, jak nejlépe cestovat po městě s aplikacemi. I jak zabít čas, když vám ten autobus přeci jen ujede. Popovídáme si o české přehlídce aplikací Apparate a poradíme, jak vylepšit vaše SMSky. Dneska to bude městský díl se vším všudy. Poradíme vám, jak se s aplikacemi dostat z místa na místo. A také vám ukážeme nové možnosti, jak se s pomocí telefonu ve městě pořádně vyřádit. A nebude to nic nelegálního? Tak jestli nic neprovedeme, tak ne. Už jsme to říkali, ale opakování je matka moudrosti. Vyšlo nové číslo magazínu Aplikace. A to jak papírové, tak i tramtadadá, elektronické pro tablety. Opět sexy, moderní a dotykové. Hlavním tématem je 50 aplikací, které z vašeho smartphonu udělají ještě chytřejší zařízení. Dále jsme rozšířili témata, která už znáte z našeho pořadu, třeba spaní nebo cestování. Pokud nevíte, jestli se vám vyplatí koupit tablet, poradíme vám i s tím a přihodíme pár zajímavostí z historie. To vše a mnoho dalšího na 60 stránkách věnovaných našim miláčkům. Třetí aplikace jsou venku. Prostě si je sežeňte nebo stáhněte, jsou zdarma. A verze pro mobily už brzy. Trochu jsem na to pozapomněl, no. Jsem tam za 20, maximálně 30 minut, že jo? Podle toho, jak to pojede. Znáš tuhle situaci? Ne, neznám. Ha, teď nás krmíš. Moc dobře si vzpomínám, jak si jednou... že si nepřijela prostě, ale víš, o co jde? No jasně, potřebuješ být co nejrychleji na druhém konci města. Přesně tak. Strašně pospíchám, jsem neozbrojený a v ruce mám jenom smartphone. Jenom. A na sobě oblečení. Aplikace Paptran využívá jako zdroj dat populární webové stránky iDost.cz. Paptran nabízí všechny možné jízdní řády a vyhledávání dopravních spojení. Stačí jen zadat, odkud kam chcete jet a v kolik, a aplikace vám ukáže přesnou trasu, včetně případných přestupů. V rámci vyhledávání můžete i specifikovat, jestli chcete přímé spoje nebo třeba bezbariérové dopravní prostředky. Pestrá je i nabídka možností, jak chcete data zobrazovat. Paptran umí umístit všechny zastávky do mapy, takže máte přehled o tom, která se zrovna nachází ve vašem okolí. Stejně tak si pamatuje vaše poslední trasy a ty si také můžete ukládat do oblíbených. A dopravní spojení se netýkají pouze hlavního města. Databáze je mnohem větší a postupně pokrývá celou republiku. Aplikace je zcela zdarma na Google Play. Alternativou k Paptranu je aplikace CG Transit. Její hlavní výhodou je navíc fakt, že funguje i offline. Jen si musíte stáhnout jízdní řády pro dané město, po kterém chcete cestovat. Jízdní řády jsou totiž rozdělené do řady balíčků a v záložce správce jízdních řádů je máte všechny přehledně poskládané. Okamžitě víte, co již máte staženo, případně si můžete vybrat, co si ještě stáhnete. Navíc aplikace pokrývá i Evropu. Ačkoliv tam se již jedná pouze o cestování vlakem. Nicméně pozor, ačkoliv je aplikace zdarma, některé balíčky jsou spoplatněné. V době našeho testování však probíhala akce pro nové uživatele, kteří měli všechny dostupné balíčky zdarma. Jinak aplikace CG Transit funguje podobně jako u Paptranu, ačkoliv minimalistický design je tady mnohem více doladěný. Další velkou výhodou je pak fakt, že je kromě Androidu k dispozici i na iOS a Windows Phone. Byť na platformě od Microsoftu za aplikaci zaplatíte 50 korun. Ve studiu nyní vítáme Ondřeje Austa, pořadatele akce, která se nám vždycky hodně líbila. Jmenuje se Apparate a aplikace jsou díky T-Mobile nyní jejím partnerem. Ahoj, vítám tě u nás. Ahoj, děkuji za pozvání. Co bys nám, jak bys nám celou akci představil?
Je to velmi jednoduché. Ta akce, která se tentokrát koná už po 15., je zaměřena na to, aby představovala nová díla českých a slovenských vývojářů, myslím nové mobilní aplikace. Každý z nich, který se přihlásí na tu kterou přehlídku, tak má 3 minuty, přesně 3 minuty to měříme a pečlivě hlídáme na to, aby svou aplikaci představil, a následně všichni, kdo jsou v sále, mohou hlasovat, která ta z těch představených aplikací se jim líbila nejvíc. My teďka budeme pokračovat v našem tématu. Máme cestování po městě. Používáš nějakou aplikaci na cestování? Tak jedna z nich, která soutěžila právě u nás, tak to je CG Transit, to jsou ty klasické, nebo jedna z aplikací, která zpracovává docela příjemným způsobem ty klasické jízdní řády, anebo SMS jízdenky samozřejmě také. Pokud mi dojde ta měsíční lítačka, tak občas sáhnu do kapsy pro tuto aplikaci. Super, díky. Jdeme na druhou část tématu. Ultimátní pomocník, pokud nechcete MHD cestovat jako černý pasažér. Aplikace SMS jízdenky generuje platební SMS na hromadnou dopravu, a to hned v několika městech České republiky. Nemusíte si tak pamatovat kódy nutné k objednání jízdenky té dané cenové kategorie. Prostě jenom kliknete, na jak dlouho jízdenku potřebujete, a SMSku už vyplní aplikace sama. Jízdenky můžete kromě Prahy objednávat například v Plzni, Hradci Králové, Karlových Varech, Olomouci a dalších městech. Zajímavá funkce je nastavení platnosti dlouhodobé jízdenky. Aplikace vám pak ohlásí, jestli se blíží její vypršení. Musíme upozornit, že aplikace sama umí jen textovku předvyplnit, odeslat ji už musíte sami. Stejně tak se s přijatou SMS zprávou musíte ohánět při kontrole revizorem. Ukázka aplikace vám bude k ničemu. Pokud hledáte alternativu, zkuste aplikaci SMS jízdenka, která na Androidu umí počítat i to, kolik peněz už jste do MHD investovali. Na Windows Phone je pak podobná aplikace se stejným názvem. Pokud jste majiteli zařízení s platformou iOS, máme pro vás ještě jeden tip. Aplikace Metrobot je sice jenom pro Pražáky, ale je natolik vychytaná, že ji prostě nemůžeme opomenout. Metrobot totiž dokáže zjistit, kde se zrovna nacházíte, a řekne vám, za jak dlouho jede další metro. Na základě vaší polohy totiž najde všechny stanice metra ve vašem okolí a nabídne všechny možné směry, jakými vlaky jedou. A to včetně času, příjezdů a odjezdů. Apku oceníte ve dne, ale ještě více v noci, kdy jsou intervaly mezi vlaky delší a každé čekání bolí. Metrobot navíc na mapě ukáže všechny vstupy do metra a podobně jako SMS jízdenka nabízí možnost zakoupit lístek přímo v aplikaci. To celé v parádním designu. Přejeme aplikaci rozšíření i na další systémy. A pokud nechcete po městě jezdit hromadkou nebo chodit pěšky, máme pro vás ještě jeden tip. Skoro každá větší taxislužba má svoji vlastní aplikaci. Liftago na to jde ale trochu jinak. Nejde přímo o taxislužbu, ale o aplikaci, která sdružuje taxikáře. Vy tak zadáte, odkud a kam chcete jet, a tenhle požadavek se zobrazí řidičům ve vašem okolí. Ti pak nabídku přijmou a vy tak zase vidíte, kdo by vás mohl odvést. U každého řidiče tak vidíte jeho fotku, jméno, cenu, značku vozu i jeho barvu. Nechybí ani hodnocení ostatních uživatelů Liftaga, kteří s daným řidičem již jeli. Stačí si tedy vybrat a pak už jenom sledujete mapu, jak se k vám řidič blíží. Liftago tak slibuje, že se vám nikdy nestane, že by vás někdo natáhnul. Odhadovanou cenu znáte dopředu a pokud přeci jen nejste spokojeni, může se to projevit ve vašem hodnocení. V rámci našeho testování jsme podnikli několik jízd. Na letiště Václava Havla nás sice odvést nikdo nechtěl, nicméně při cestování po centru Prahy jsme vždy vybírali z několika nabídek. Liftago pak pomalu expanduje. Kromě Česka funguje i na Slovensku nebo v Polsku. Pro dnešek jsme docestovali po městě a jsme zpátky ve studiu s naším hostem Ondřejem Austem. Já se vrátím k Upgrade. Prosadila se i nějaká česká aplikace právě díky vaší přehlídce? Byla jich řada, prosadili se samozřejmě i díky, hlavně díky svým tvůrcům, ale můžeme říct, že možná jsme některým pomohli jenom, aby bylo víc vidět. Z těch prvních úplně, myslím, že to byla první nebo druhá akce, tak se psalo na titulní straně ekonomického deníku jednoho z tuzemských o aplikaci jednoho našeho slovenského přítele nebo kolegy, řekněme. Bylo to o tom, jak on si vymyslel takovou spíš zábavní aplikaci na pozorování noční oblohy v HD, a díky tomu, vlastně, protože se prodávala a všiml si toho příslušný online obchod a vyzdvihl jí, tak díky tomu vlastně on si mohl přistavit nebo snad postavit dokonce kus svého domu. A nebo nedávno čerstvější příklad byl aplikace Fair Bandit, která, pokud to řeknu zjednodušeně, snad i přesně, tak vlastně měla umožňovat sledovat polohy revizorů v pražské MHD. Zpátky k Upgrade, další díl je za rohem.
Prime už 26. května, což je za pár dní. Na co se lidé mohou těšit? Tak myslím si, že pokud bychom mluvili nejdřív k divákům nebo těm, kteří přijdou hlasovat, rozhodovat vlastně o tom, kdo z nich jim předvede tu nejlepší věc, tak tam se pokusíme pro ně vlastně poprvé přidat takovou sílící nebo na nově rostoucí kategorii, a to jsou české výtvory pro Google Glass, to znamená aplikace, které nějakým způsobem s těmito brýlemi nové doby pracují nebo je využívají. No a pokud jde o vývojáře, tak ty se mohou dočkat toho, že nový partner, kterým je tedy T-Mobile, je může podpořit vlastně i finanční částkou, nejenom komunikačně ve svých kanálech, tak, aby mohli dál vyvíjet, rozvíjet, vylepšovat tu aplikaci, kterou tam přijdou předvést. Posílám ti SMS. To je příšerný song. A příšerný klip. Kolik tenkrát stála SMSka vlastně? 2-3 koruny? Tak nějak, záleželo na tarifu. Dneska to máš všechno v jednom balíku a platíš třetinu. Přitom stará dobrá SMSka nikdy nesklame. A my pro vás máme pár aplikačních SMS vychytávek. Evolve SMS je prvním zástupcem toho, že SMSkovací aplikace nemusí být nudná a může toho hodně umět. U Evolve SMS je sympatické přehledné zpracování všech konverzací, a to i s fotkami uživatelů. Okamžitě víte, s kým si píšete. Aplikace je zdarma a nabízí rozlišovací balíčky, které přidají nové možnosti nastavení nebo schopnost odeslat textové zprávy v určitý čas. Evolve SMS by však chtěla ještě doladit. Občas nám nefungovalo překlikávání mezi komunikacemi. Hello SMS vypadá ještě o něco lépe než Evolve SMS. Nejenže spojí vaše textovky do jednoho proudu textu, ale navíc můžete mezi jednotlivými konverzacemi přepínat, aniž byste museli někam klikat. Při levé straně displeje totiž vidíte fotky, potažmo s krátkým jménem uživatelů, s nimiž jste si nějakou tu zprávu vyměnili. Je to čisté, je to hezké, je to přehledné. Pokud tedy hledáte aplikaci na zprávu a odesílání SMS, Hello určitě stojí za vyzkoušení. Handsend SMS patří mezi nejpopulárnější aplikace na SMSkování a důvod je prostý. Handsend má neuvěřitelně podrobné možnosti nastavení. Mezi nejzajímavější funkce však patří možnost odeslat zprávu v určitý předem definovaný čas. Případně možnost při odeslání zprávy nastavit mírné zpoždění. To, abyste měli šanci odeslání SMSky ještě zrušit, když třeba píšete v jednu v noci nepěknou zprávu svému šéfovi. Za aplikací Go SMS Pro stojí stejný tým vývojářů jako za populárním launcherem Go a dalšími apkami s Go v názvu. Aplikace nabízí v podstatě všechny vymoženosti a navíc přidává pestré a barevné možnosti vzhledu. SMSkovat můžete i mimo aplikaci díky vyskakovacím oknům, SMS je možné odeslat v předem určený čas a tak dále. Pestrá je také nabídka emotikonů, ale upřímně, na nás je Go SMS Pro možná až příliš divoký. Zběsilost v srdci Go SMS Pro je důvodem, proč na první místo dáváme Hoverchat. Tahle aplikace také posouvá SMSkování někam jinam, a to kamkoliv na svém mobilu kliknete a do jakékoliv aplikace vlezete. Hoverchat totiž také disponuje vyskakovacími okny, takže můžete surfovat po netu a psát SMSky. Navíc Hoverchat vypadá vkusně a také velmi pěkně. A to si ještě vzhled aplikace můžete přizpůsobit podle svého. Co to zředit nějakou hrou? Na to mě nikdy nemusíš nějak srdcerivně přemlouvat. Miky, prosím, nějakou hrou. Tak já nevím, takhle narychlo před kamerou. Mám tu jeden kousek. Postarší, ale parádní. Nemluvíš o mně, ne? To bych si nedovolil. Osmos je legenda mobilní zábavy, na kterou nemůžeme zapomenout. Svým názvem připomíná kosmos a skutečně se cítíte, jako byste se ocitli mezi planetami. Hra rozhodně má svou specifickou atmosféru. Vaším úkolem je z malé planetky udělat tu největší na hracím poli. Pokud zatlačíte na obrazovku vpravo od planetky, ona pojede doleva a tak podobně to funguje na všechny strany. Když přijede k menší planetce, spolkne ji a nabude objemu.
Zdánlivě jednoduchá zápletka, nebýt toho, že na ploše se pohybují ještě mnohem větší planetky a setkání s nimi vám nic hezkého neslibuje. Vy musíte velmi zručně manévrovat a aby toho nebylo málo, každý pohyb vás stojí část objemu, takže je vhodné dobře plánovat a využívat dojezdu. Osmos je hra o šikovnosti, ale i předvídavosti a vnímavém využívání herních principů. Není to žádný logický rychlík, kterým se hned prokloužete do konce. Velmi brzy začne být tuho, ale autoři přidali do hry dostatek nových nápadů, takže zatnete zuby a frčíte s planetkami dál. Já miluju to odhalování detailů. Někdy stačí jenom zvednout hlavu a vidíš věci, které jsi předtím nikdy nevšiml. Já jsem si nedávno koupil knížku a zjistil jsem, že jsem celý dětství chodil do školy kolem naprosto fantastických historických baráků. Jenom jsem to vůbec nevnímal. A vy třeba nevnímáte, že jsou kolem vás portály mimozemské civilizace. Po Zemi se najednou začala objevovat energie XM, přičemž její největší koncentrace je kolem portálů, jimiž se sem dostávají neznámí mimozemšťané. Lidstvo se tedy rozdělilo na ty, kteří se chtějí nechat podrobit a přejít na vyšší úroveň bytí, nebo se proti tomu postavit. Za jakou stranu budete bojovat, to si musíte rozhodnout i vy. Ingress je totiž hra, která se odehrává v reálném světě. Váš mobilní telefon totiž dokáže díky aplikacím detekovat energii i mimozemské portály. A vaším úkolem je energii sbírat a portály získávat pro sebe, což znamená hodně chození po městě. Portály se otvírají na zajímavých místech, kde jsou sochy, monumenty nebo třeba zajímavé grafity. Ingress na první a možná i na druhý pohled vypadá trochu složitě. Přitom jde ale o sympatický projekt, který chytře nutí člověka chodit po městě a navštěvovat místa, na kterých ještě nebyl. Byť jsou třeba v jeho blízkém okolí. Pokud máte Android, určitě zkuste překousnout první dojem. Munzee je zajímavá dimenze zábavy ve veřejném prostoru. Ideální na krácení chvíle, když na někoho čekáte a ten někdo jde zase pozdě. Prostě spustíte aplikaci, zjistíte svoji polohu a podíváte se, jestli ve vašem okolí nejsou nějaká místa, která můžete získat. Nicméně nejde jenom o to dojít na danou pozici a zmáčknout tlačítko na mobilu. Musíte totiž najít nálepku s QR kódem, která je na dané poloze někde ukrytá. Popisek v aplikaci vám však často napoví, kde by QR kód mohl být. Až jej najdete, sejmete ho čtečkou zabudovanou přímo v aplikaci a je to. Pokud jste se vždycky divili, k čemu jsou ty osamocené QR kódy rozlepené po městě, tohle je pravým důvodem. Jednoduchý princip v kombinaci s hledáním však dělá z Munzee docela zajímavou a zábavnou hříčku. A navíc QR kódy můžete generovat i vlastní a zakládat tak nové pozice. Za snímání kódu anebo vytvoření vlastních dostáváte body, odznaky a bojujete s ostatními uživateli. Je smrt stopeřek, to se fakt natáčelo v Benešově? Boží, co? Tuhle aplikaci si musíte nainstalovat. Vaše město získá nový rozměr. Pokud stojíte na zastávce a čekáte na autobus, možná se právě na tomhle místě odehrála nějaká známá filmová scéna. Aplikace Filmová místa obsahuje více jak 12 000 filmových lokací, a to jenom v České republice. V databázi tak můžete najít přes 2000 filmů, které se u nás natáčely, a to jak ty české, tak i zahraniční produkce. Aplikace vám na mapě ukáže všechny filmové lokace ve vašem okolí. Po zobrazení dané položky pak uvidíte, jaký film se na daném místě odehrával, případně jaká scéna to přesně byla. Pokud ale na jednotlivé položky klikat nechcete, můžete si nechat zobrazit adresy míst nebo názvy filmů, které se na nich natáčely. Případně na to můžete jít obráceně. Najdete si film, který se vám líbí, a pak projíždíte jednotlivé scény a lokace, na které byste se třeba mohli vypravit. Víc toho aplikace Filmová místa neumí a ani to není třeba. Důležitý je fakt, že je ke stažení zdarma na všechny tři hlavní platformy. Určitě se vám to někdy stalo. Byli jste ve městě a najednou se vám začalo chtít na záchod. Ale kam? Půjdete si rychle objednat pití do restaurace, abyste neměli špatný pocit, že si tam půjdete jen odskočit? Nebo zkusíte veřejné záchodky ve stanici metra 3 bloky daleko? Aplikace Toilet Bathroom Finder vám pomůže tuhle zapeklitou situaci vyřešit. Na mapě totiž ukazuje záchodky, které můžete využít. Případně si můžete vyjet seznam adres dostupných WC, jenž je seřazený podle vzdálenosti. Od nejkratší po nejdelší. Nicméně, aplikace má jeden drobný háček, když tedy opomeneme, že provedení je poněkud zastaralé a navíc s reklamami. Kámen úrazu je však v databázi, která není v Česku nijak zvlášť zaplněná.
To se ale naštěstí dá změnit, jelikož záchodky může přidávat každý z uživatelů. Teď vám to možná nepřijde, ale až budete hledat slušný záchod v centru Prahy, ještě si na nás vzpomenete. Pamatujte, lepší ve stanici, nežli v nohavici. Tak to jsme se vyblbli u nás ve městě, ale co kdybychom se chtěli podívat do úplně jiného města v úplně jiné zemi? Tak by bylo fajn tam doletět. U nás na webu a doufáme, že tam chodíte pravidelně, jsme měli zajímavou novinku, která by vás v takovém případě měla nadchnout. Pokud máte kámoše v zahraničí. Aplikace Momondo vypadá na první pohled jako jakákoliv jiná aplikace na nákup levných letenek. Vyberete místo, přílet, odlet, počet osob a nakonec samotnou letenku. Jenže Momondo nabízí navíc jednu zajímavou vychytávku. Jmenuje se Friend Compass a ukazuje, kde ve světě se nacházejí vaši přátelé. Aplikace tak najde nejlevnější letenku pro cestu za nimi. A navíc je ještě rozdělí podle teploty v daném místě, takže hned víte, jestli zamíříte hezky do tepla nebo naopak do zimy. Má to ale dva drobné háčky. Momondo v tomhle používá přihlašování přes Facebook, takže v kompasu vidíte jen svoje facebookové přátele. Druhý je pak ten, že je aplikace k dispozici pouze pro iOS a novější verze Androidu. Nicméně v dnešní době, kdy máte přátele doopravdy kdekoliv, je to docela zajímavé udělátko. Třeba vás u sebe nechají několik dní přespat a vy ušetříte za hotel. To je rafinovaný. Appka Cover nastaví váš telefon tak, že vám v dané chvíli ukazuje jenom ty aplikace, které potřebujete. Mi přijde, že z chytrého je najednou super chytrý telefon. Vítejte ve světě super smartphonů. Copyright celého názvu Iva Frilingová, takže ho používejte hodně opatrně. Cover je aplikace pro Android, která změní vaši obrazovku v okamžiku, kdy máte telefon zamknutý. Normálně je váš displej neaktivní a abyste mohli cokoliv s telefonem udělat, musíte ji odemknout. Ne tak s aplikací Cover. Ta vám nejen hodí nějakou hezkou tapetu na zamknutou obrazovku, ale dá tam i ikony aplikací, které by se vám mohly zrovna hodit. A tím zrovna myslíme fakt, že se nabízené aplikace mění podle denní doby a vaší polohy. Cover se totiž snaží na základě pozorování vašeho chování vybrat aplikace, které v danou část dne a na konkrétním místě používáte nejčastěji. Jiné apky bude nabízet ráno, jiné během dne v práci. Ty pak máte okamžitě na dosah a můžete je spustit, aniž by bylo nutné telefon odemykat. A nejde jenom o aplikace, ale o celkový režim vašeho telefonu. V rámci večerního, potažmo nočního režimu, tak telefon přejde na tichý mod, aniž byste se jej museli dotknout. Oceněním téhle apky pak není jenom naše chvála, ale i fakt, že ji celou koupil Twitter. Hej, proč jsi mi neřekl, že už je nový časák venku dávno? Já, protože jsem to nevěděl taky, já myslel, že ho dovezu až za týden. Nicméně, aplikace číslo 3 na světě, krásný časopis, téma o cestování s mobilem, to se vám bude hodit na prázdniny. 50 aplikací, které udělají váš chytrý telefon ještě chytřejší a spoustu zajímavého čtení právě pro vás. No řekni jim, kde to seženou hlavně. No, tak jako tradičně, zdarma na prodejnách T-Mobile. Kdo viděl minulý díl, jistě uzná sám, že dneska můžeme oznámit soutěž bez nějakých větších doprovodných atrakcí. Kdo neviděl, může se na všechny předešlé díly mrknout na našem webu. Aplikace díl 21, soutěž právě teď. Galaxy S5 je nejnovější mobilní telefon od Samsungu a přináší všechny moderní vymoženosti. Je vodotěsný, prachuodolný, se snímačem otisků prstů a měřičem tepové frekvence. Díky vylepšenému fotoaparátu dokáže dělat parádní snímky za jakéhokoliv počasí a hlavně rychle. Závěrka fotoaparátu cvakne za 0,3 vteřiny. Zajímavý je i systém extrémní výdrže, díky kterému telefon zůstane nabitý i více jak týden. Vy jej ale můžete získat mnohem dříve. Právě teď. Pro zařazení do soutěže stačí správná odpověď na otázku. Zkrátka SMS označující krátké textové zprávy vznikla za A. anglického short message service, za B. českého sleduj Mikulášu smartphone, za C. náhodného generování písmen v aplikaci Randomizely. Hlasujte na našem webu aplikace.cz/soutěže, kde najdete i soutěžní podmínky. Není to tak dávno, co jsme byli plnoletí a dneska by aplikacím prodali alkohol i v USA. Svatá pravda, je nám 21. Mimochodem, když jsem byl ve státech minulý měsíc, tak po mně při objednávání piva chtěli identifikaci stále. Ne, není to tím, že bych vypadal nějak extra mladě, prostě jsou na to hyperopatrní.
Pokud jste nestihli předešlý díl anebo se chcete podívat na ty, co jste ještě neviděli, mrkněte na náš web. A už příští týden v televizi. Později jsem vyřešil i kauzy typu ztráty kamionu z žele, případ okradeného zloděje a mediálně velmi sledovanou záhadu zpěvačky závislé na limonádách. To poslední zní velmi zajímavě. No tak se podíváme hře na zoubek.